Kasi. Takže ahoj, jmenuji se Kamil Rain, pracuji na dvou zaměstnáních v psychiatrické nemocnici Bohnice a vedl jsem dlouhou dobu v Peer Club přes 3,5 roku v Bohnicích. Je to první Peer Club v České republice, vlastně to první takový projekt a mám zkušenost jako vedoucí toho Peer Clubu. A druhý moje zaměstnání, to je skoro 3 roky už, pracuji při destigmatizaci, což je iniciativa Na rovinu, která se tak jmenuje a je pod reformou psychiatrické péče pod ministerstvem zdravotnictví. A ještě mám třetí vlastně jakoby povolání a to je takových pár hodin měsíčně. Snažíme se do zákona zavíst pozici peer konzultanta, takže se snažíme pro všechny peery vytvořit podmínky takové, aby jsme byli zaneseni ve zdravotnickém i v sociálním zákoně, aby jsme oficiálně byli uznaní jako pracovní pozice, pracovní náplň a v zákoně a mohli jsme tím pádem vykonávat dobře placenou práci peer konzultanta. První otázka. Co tě přivedlo na cestu k zotavení? Příčina toho? Já vlastně, když si vzpomenu na to, jak jsem se dozvěděl vůbec o zotavení, tak musím říct, že to sahá ještě jako 19 let dozadu, protože já jsem onemocněl v roce 2001. A moje zotavení, vlastně já jsem po něm toužil už jako od začátku. Jenomže jsem toužil po tom klinickém. To klinické se vlastně ukazuje tak, že vlastně vymizí všechny příznaky, nebudu nemocný, nebudu mít projevy té nemoci, nebudu brát léky. To jsem po x letech zjistil, že u mě není vlastně možný a léky budu brát vlastně zřejmě asi do konce života. Ale vlastně seznámil jsem se s pojmem kolem toho roku 2012-13, s pojmem zotavení, recovery podle píru. A tam už vlastně jako platí to, že můžu žít s příznakama a s lékama velice kvalitní život. A vlastně to mi zašlo být hrozně blízký a můj život je opravdu teďka zotavený, to znamená, žiju to zotavení a nikdy jsem si nemyslel, že se mě bude týkat po těch všech zkušenostech, ale jsem toho vlastně tady takový jako svědek, nebo je to moje zkušenost. Co ti tvoje nemoc dala, nebo naopak vzala? Moje nemoc mi hlavně dala. Dala mi změnu hodnot, mám lepší hodnoty, jsem řelejší, otevřenější, láskyplnější, více vážím života. Pro mě je život strašně důležitý. Nemusel jsem tu od roku 2005 být, kdy jsem zažil tu poslední ataku a byl jsem v katatonii a vlastně jsem umíral. Tak byla to jako paranoidní schizofrenie, která se vyvinula v tu katatonii. A musel jsem vlastně jako bojovat o holý život a dala mi teda tím pádem jako pokoru a vztah k životu. Ale na druhou stranu ta cesta až do tohohle bodu, kde jsem teď, byla těžká. A co mi vzala je právě taková ta jistota nebo takový tu bezstarostnost. Musím velice často myslet na to, jak žiju nebo co dělám dopředu, abych si nespůsobil nějakou hospitalizaci nebo onemocnění. Co pro tebe znamená význam slova zotavení? Význam slova zotavení, já to můžu říct jedním slovem, to je prostě plnohodnotný život, nebo žít šťastně. A význam slova zotavení je pro mě taky to, že mám různé role. A ty role jsou třeba otec od rodiny. Žiju to teprve pár let, ale strašně mě to naplňuje. Nebo zaměstnanec. Mám několik zaměstnání, o kterých jsem tady mluvil. Ale tohle všechno, než vlastně jako jsem do toho dospěl, tak jsem dlouhý léta byl chronický pacient, byl jsem pacient, který byl závislý na rodičích, závislý na bydlení s rodiči, závislý na okolí, na službě, na péči. A teď už vlastně jako mám pocit, že v tom mém životě je jakoby to partnerský, ať už od těch profesionálů, který mi pomáhají, nebo od mý rodiny, která vlastně mě uznala i včetně kamarádů a okolí, že jsem zodpovědný a kompetentní vlastně fungovat. Co pro tebe znamená pírství, role píra? Role píra je pro mě smysl života. Já ho žiju, naplňuje mě vším, co jsem si kdy od života přál, protože vlastně předávám zkušenost a tu naději a využívám k tomu nějakou zkušenost ze svého samotného onemocnění. Nikdy jsem nevěřil, že se dostanu do bodu, kdy budu využívat svoje techniky a možnosti, jak jsem to zvládal. Každý máme individuální, ale hodně často se překrývají a pro mě je to jednoznačně velká radost být v kontaktu s lidmi, jako seš ty, nebo jako jsou další píři a vlastně se nějakým způsobem spolu sednout a prostě tak sdílet. Co tě přivedlo k pírování? Pírování mě přivedlo
Já jsem pracoval, protože jsem si jako duševně nemocný vystudoval v remisi v době, kdy mi bylo líp, sociální práci, ale tam jsem musel prostě předstírat, že jsem zdravý. A přivedlo mě k tomu pírování to, že už jsem jako nechtěl dál předstírat nebo zamlouvat svoji nemoc, ale zároveň jsem se toho bál, jestli budu mluvit otevřeně o tom, že jsem duševně nemocný. A to se nepotvrdilo, že by mi to nějak způsobovalo újmu, naopak mě to zotavilo. A přivedlo mě k tomu ta potřeba toho, že budu vlastně pracovat něco, co mě naplní a zároveň jsem v tom dobrý a můžu se v tom realizovat, což třeba, když jsem byl sociální pracovník, tak úplně nefungovalo, protože jsem prostě měl tu těžkost, že jsem musel část své osobnosti potlačovat, ale tady se vlastně projevuju naplno, takže mě to přináší to otevření se. Jakou roli hraje pírství v tom životě, i osobně? Hraje to roli, je to leitmotiv, je to téma, jmenovatel společný všeho, co dělám. Díky pírství jsem vlastně jako poznal svou ženu, mám svou rodinu, uplatnil jsem se v několika zaměstnáních jako pír, ať už mentor, expert nebo specialista, nebo jak to nazvete, ale všechno to začínalo tím prvotním pírstvím jako konzultant a musel jsem dokonce jako lektor, zatím bez kurzu, až potom jsem jako postupoval dál a ty možnosti a to, že třeba chci dělat časem supervize nebo že chci dělat mentoring nebo kurzy, znamená, že můžu pořád v tom pírství růst. V čem podle tebe spočívá síla a jedinečnost pírství? Síla a jedinečnost pírství je v autentičnosti, v tom, že používáme sami sebe jako nástroj, což je společný třeba se sociálníma pracovníkama, nebo lékařema, nebo psychologama, terapeutama, ale ta jedinečnost je v tom, že máme za sebou nějakou zkušenost, velmi těžkou, nebo velmi dramatickou, nebo velmi náročnou toho duševního onemocnění a ta je nepřenosná jako v tom smyslu, že další jiní profesionálové neumějí se vcítit a neumějí tak pochopit druhého člověka, který to zrovna v tom bodě prožívá. Tam, kde jste teď vy, tam já jsem byl. A tam, kde jsem teď já, tam můžete být. Takže je to nějaký jako pírství na jedné lodi. Je to sdílení. A já můžu říct, že pírování dělali snad všichni, s kým jsem se setkal v nemocnici při hospitalizaci, když jsem byl sám hospitalizovaný, tak jsme si navzájem pomáhali a to pírství je odjakživa jako součástí toho, že si navzájem pomáháme. A je něco krásného, že to můžeme dělat profesionálně a za peníze a zároveň jako se realizovat a žít hezky. Moje poslední otázka. Co hlavního předává pír lidem s dušením a onemocněním? To hlavního předává, já už jsem o tom mluvil, je naděje, ale taky hlavně předává takovou tu lidskou stránku, takovou tu empatii, vcítění se, ale předává hlavně jako v tomhletom světě naději, že ten život má cenu žít dál a přes všechny těžkosti můžu se i teď se můžu nalízat v bodu, kdy nebudu chtít běžet dál nebo žít, ale ten pír vás vlastně se jako dotkne a dá vám zase tu sílu, tu živoucí naději, že to bude zase třeba jako mnohem příjemnější, mnohem schůdnější a že budeme zase jako fungovat plnohodnotně ve všech těch rolích, o kterých jsem mluvil. A já jsem třeba měl ve svém prvotním onemocnění kolem roku 2005 taky člověka, který mi pomáhal a nebyl to profesionální pír, ale vlastně někdy jsem neviděl to světlo na konci, neměl jsem naději a přesně tyhle ty momenty jsou pro mě něco, co se snažím těm lidem taky poskytnout, předat jim prostě to světýlko, aby měli tu chuť nebo ten impuls, aby šli dál.